Pomalu se blížíme k předání díla modernizace a intenzifikace čistírny odpadních vod v Úpici. Co všechno se muselo změnit? Změnila se v podstatě celá technologická i strojní část čistírny odpadních vod s tím, aby to byla čistírna už nové generace, aby lépe čistila odpadní vody. V podstatě je celá čistírna odpadních vod zmodernizovaná, je to v podstatě úplně nová technologická i strojní část. Stavební části se neměnily, akorát se vybudovaly nové přepážky, aby se prodloužila zádrž odpadních vod a docházelo tím k lepšímu čištění. To čištění je neustále zpřísňováno z hlediska legislativy, kdy jsou kladeny vyšší a vyšší nároky na čistotu vypouštěných odpadních vod. Proto jsme přistoupili i k této modernizaci a intenzifikaci čistírny odpadních vod, abychom splnili legislativní požadavky i požadavky životního prostředí a dokázali jsme tu odpadní vodu vyčistit úplně na nejvyšší možnou úroveň, jak to jde. V současné době jsme v dokončovací fázi, to znamená celá strojní a technologická část je již hotová, mimo nějakých drobností, které se budou dodělávat do konce měsíce července a v podstatě měsíci srpnu zhruba v polovině bychom měli mít čovku předanou do zkušebního provozu. Tato modernizace a intenzifikace byla z velké části hrazena dotacemi, určitá část je z nákladů města. Jak se zpracovává odpad? Určitě máte na mysli kal z čistírny odpadních vod, takže tady musím říct, že vlastně celá technologie je úplně nová, to znamená od nátoku, kde je nová česlovna, nová čerpací stanice plus biologické reaktory, biologická část. A kal, který se usazuje a odčerpává, jde na odstředivku, kde se odstraní tekutá složka od složky pevné. Ta pevná se odváží autorizovanou firmou k dalšímu zpracování. Tekutá část se vrací zpátky do čistírny odpadních vod. Původně se tento kal dával ale do biostanice, je to tak? Původně se používal jako do bioplynové stanice, kde se jako dál využíval ještě energetická hodnota. V současnosti to bude probíhat tak, jak jsem řekl. Další úplně novou technologickou součástí je takzvaná kalová koncovka, což je úplně nová odstředivka, která má daleko vyšší kapacitu, než měla ta původní a dokáže kal odstředit na daleko, daleko vyšší hodnoty, než to bylo původně. Jaké jsou požadavky kladené na čistírnu odpadních vod a jak se vám je daří plnit? Co se týká požadavku na kvalitu vypouštěných, vyčištěných odpadních vod do vodoteče, to znamená do řeky Úpy, požadavky na čistotu vypouštěných odpadních vod se neustále zvyšují. Zatím jsme sice ve fázi jakoby zkušebního provozu, ale tyto limity bohatě naplňujeme. A za těmito dveřmi se nachází co? Za těmito dveřmi se nachází takzvaná dmychárna, kde jsou instalována 4 nová dmychadla, která zajišťují dodávku vzduchu, respektive kyslíku, do čistírny odpadních vod. Tento vzduch, respektive kyslík, zajišťuje biologické čištění odpadních vod. Toto je první vstup, řekněme, odpadu do čistírny? Jsme přímo na vstupu odpadní vody do areálu čistírny odpadních vod, kde se oddělují hrubé nečistoty od tekuté složky a dochází k separaci pomocí česel automatických, které samostatně automaticky vytěžují nerozpuštěný materiál, hrubé nečistoty. A kde se nyní nacházíme? Teď jsme momentálně u takzvaného lapáku písku, kde se odstředivou silou odstraňují jemné mechanické nečistoty a automaticky čerpadlem se vytlačují ven přes dopravník a tady se hromadí a potom se odváží na skládku. Jak jsme společně hovořili, všechno napovídá tomu, že dílo bude předáno v termínu. Pro Televizi ES Jaroslav Jevousek.